Zdravíčko lidičky, tady je Johnny Priorino, já vás vítám u novýho Seznamte se a dneska se budeme seznamovat s další slečnou, možná ne úplně lidskou slečnou, ale je to naše malá oblíbená panda a prostě je to takový ten hrdina, když máte ten den, jako já mám dneska, všechno se sere, nic vám nejde, tak přesně tady v tenhle ten moment musíte vytasit Lilinu, mačkat jenom to kvéčko furt dokola, potáhat celý tým a říct si, jak jste sakra dobrý. No, ale pojďme se podívat, co naše malá panda umí a snad se vám to bude dneska líbit. Takže Lily, samozřejmě všichni víte, že Lily je prostě support a proč zrovna Lily? Teďka je taková ta nejlepší doba, kdy Lily vytasit, protože spoustu hrdinů bylo přepracovaných a třeba Brightwing byl docela hodně nerfnutý, takže už se teďka Lily bere o dost častěji. A nejdůležitější věc, která se stala, která tak jakoby buffla Lily, je to, že většina hrdinů, co měla ministun na svých spelech, tak už ty ministuny nemá, místo toho má teďka Daze, takže vám špatně přeruší vaši ultimátku. Takže bez dalších okolků se pojďme podívat, co tady tahle ta malá panda umí. Takže její spely jsou samozřejmě kvéčko, vyhodíte brew, který dopadne na nejbližší target, samozřejmě si to hlavně vybírá čampiony. Druhý spel je, že vyvoláte serpenta, dáte ho buď na sebe nebo na svého spojence a ten útočí prostě na nepřátele. Dává 64 damage na 20. levelu a to je tak asi všechno. Trvá 8 vteřin. Blinding Wind jsou v podstatě, je to blind mechanika pro Lily a vyletí dvě takový tornáda. Jsou to dvě takový tornáda, který zasáhnou nejbližší targety, samozřejmě pokud tam jsou hrdinové, tak to letí do hrdinu a dá to na 20. levelu za 290 damage a ty targety misujou všechny jejich auto a taky po dobu 2 vteřin. Její pasivka je Fast Fleet a to kdykoliv, když dostane nějaký damage, tak se jí movement speed zvedne o 10%, to vidíte, že ona tak jako začne sprintovat malinko. No a to je tak jako ke spellům asi všechno. Co se týče talentů, na levelu 1 má Conjure and Pursuit, Protoss, Timeless Creature a Gale Force. V podstatě z těchto talentů máme klasický zvyšování many, Protoss zvýší range na vaše kvéčko, Timeless Creature zvýší duration z 8 na 12 vteřin a Gale Force zvýší damage o 50% na vašem méčku. Ve většině map 90% všech map budete si chtít vzít Conjure and Pursuit. Pokud jedete nějaký extrémní dračí build, tak se bere samozřejmě Timeless Creature, ale jinak Conjure and Pursuit je taková klasika. A na levelu 4 tady máme Healing Guardu, klasickou všichni znáte. Potom tady máme Mending Serpent, který teda každý auto tak léčí za 48 životů na levelu 20 každým svým útokem, samozřejmě léčí ten target, na kterým je hozený ten drak. Potom tady jsou dva upgradey na vaše Ečko, jedno je, že vaším Ečkem nehitujete 2, ale 4 targety a potom, že z 2 vteřin teda budou misovat z 2 vteřin na 3 vteřiny. Takže tady na tomhletom levelu je to takové různé, jako jo, spousta lidí si bere třeba, že hituje víc targetů, někdo Ečko zase upgradeovaný, někdo Healing Guardu. Já osobně si beru Healing Guardu, protože i když je teďka nerfnutá a už se skoro vůbec nebere, tak stále si myslím, že na Lily je to hodně dobrý talent a pomůže to hodně s jejím healingem. Na levelu 7, tady už je to docela jasné, který talent je prostě ten go-to. Tak, ale přečtem si všechny. Cloud Serpent, Attack Bounce. To je Lightning Serpent, to znamená, že kdykoliv, když ten serpent jakoby zautočí, tak ty útoky ještě poskakujou na další targety. The Good Stuff, na vaše kvéčko dostane potom ještě hodku. Pitch Perfect, že vaše další kvéčka budou levnější a levnější.
prostě pokud vyhodíte jedno kvéčko, tak další kvéčko je potom stojí o 10 many míň. Což je teda o 1/3 levnější. Ale tady ten nejlepší talent Shake It Off, to je prostě fakt mazec a spousta lidí si to třeba neuvědomí, jak je to hrozně dobrý. A redukuje to duration dalšího stunu nebo rootu o 75% a triggeruje se to jednou za 15 vteřin. V podstatě, jak to funguje, těch 75%, o kterých to redukuje, je skoro v podstatě, že vám to instantně spadne dolů, to CCčko. A v jednoduchosti je to cleanse, který se vám zapíná automaticky co 15 vteřin a nestojí to žádnou manu nic. A je to fakt dokonalej talent. Když hrajete Lily a vyzkoušíte si to s tím talentem, uvidíte, je to fakt pecka. Heroic ability, které má Lily, tak je to Jack of Thousand Cups, Water Dragon. Začneme tou, která už se moc nebere, to spíš jenom tak v customkách na quickmatchi, pokud si chcete trošku zatrolit. A vyvolá se drak, který v podstatě se začne chargeovat a potom vylítne do nejbližšího targetu, který je v AOEčku toho draka a dá za 420 damage a slowne movement speed do 70% na 4 vteřiny ten target, který to hitne. Jack of Thousand Cups samozřejmě zapnete a prostě začnete rozhazovat pitíčko, je to teda vždycky to léčí jakoby jeden target, není to jak Tranquilka od Malfuriona, ale je to fakt dost silný. Ono to v podstatě jakoby dává AOE burst heal do jednoho, potom do druhého, potom do třetího, do čtvrtého. Tam to funguje tak jakoby zajímavě, že když třeba stojíte a dva hrdinové kolem vás mají málo, tak to prvně párkrát střelí do jednoho, potom to zase vymění ten target, potom to zase vymění ten target a tak dále. Dává to fakt docela silný heal, ale bach na to, můžou vám ji lidi zrušit prostě stunem a tak dále. Samozřejmě Daze mechaniky hrozně pomohly Lily, protože teďka prostě věci jako Tychusův frag grenade, co tam bylo potom dál, třeba Emerald Wind od Brightwinga a spoustu takových těch věcí, které vám to zrušili kdysi, už vám to teďka nezruší. Třeba taky účko Barrel od Chena vám to taky nezruší a tak dále. Takže tím v podstatě Lily fakt nabrala dost na síle. Na levelu 13 tady je Elusive Feed, to znamená kdykoliv, když vám procne pasivka, to znamená kdykoliv, když dostanete nějaký damage, dostanete dva charge bloku, který všichni samozřejmě znáte. No a já jsem si to teďka tady poresetoval. No, dávám to dva charge bloku. Já tady tenhle ten mám docela rád, tenhle ten talent. I když jako spousta lidí vám řekne, jo, to je na nic. Ale ono je to takový krásný troll. To s tou linou můžete být hrozně drzí, prostě lítat tam, jak chcete. Podle mě je to fakt docela sranda. Takže Conjuring Pursuit, Healing Warda, Shake It Off, Cup. Tak, další talent je tady, že vaše Ečko zpomaluje targety, potom, že dostáváte Ability Power, to znamená, že vaše healy budou silnější a tak dále. A potom Shattering Grey. Shattering Grey je taková ta klasika, která se v podstatě bere vždycky. Tady bych mohl jenom říct jednu věc, která by se vám zrovna u Lily by mohla hodit, protože když pojedete ten Shake It Off, tak nechcete mít teďka Shattering na trojce, že jo? Takže když kliknete na ten target a normálně potáhnete myškou, tak si ho můžete dát kamkoliv, když kliknete na ten spell. Takže si to potom můžete zase vrátit a ten Shake It Off si dát tady bokem. Na 16 je to tady, že vaše pasivka, když se vám aktivuje a jste pod 50% životu, tak dostanete o 20% movement speed místo 10. Potom je tady, že cooldown se zvýší o sekundu a půl, ale léčíte dva targety naraz. Serpent Sidekick je, že když dáte na nějakého vašeho spojence, vašeho dráčka, tak ho dostanete sami taky. A potom je tady Herbal Cleanse talent, který já vám bych osobně doporučil, protože to removuje CCčka, to znamená stuny, slowy a tak dále, a dokonce i silency. A polymorphy, to jsem ani nevěděl, ale vidíte, takže i polymorphy. A zvyšuje to movement speed tomu targetu o 20% na 3 vteřiny, jako tady tohle to je hrozný randál, prostě to je fakt prostě střela. Takže takhle, já mám teďka o 10% zvýšený movement speed, ještě se healu, mám o 20%, o 30% dohromady procent zvýšený movement speed
A prostě Lily může být drzá malá panda, tak jak to umí. A teďka level 20. Jack of Thousand Cups, to znamená, že vyhazujete nebo dáváte dva pohárky. Předpokládám, že je to asi čaj. Co jiného by to bylo u slečny Lily, jako nějaká slivovice tam asi nalitá nebude, ale rozhazujete teda dva čajíky zároveň. Prostě hážete, píte všichni, pojďte. No ale i tak se to moc nebere. Double Dragon, to je, že jakmile použijete svoji druhou heroic abilitu draka, tak on prostě trefí ten target a potom vyletí ten drak znovu a trefí další target. Storm Shield, zapnete klasika Shield, všichni mají Shield, Bolt, Teleport, všichni známe. Kung Fu Hustle je ten nejlepší talent na 20. Prostě je to úplně ještě neskutečný randál. Prostě pokud máte prostě pasivku, to znamená pokud do vás střelí minion nebo cokoliv, tak vaše cooldowny se mají rychlejší cooldown. 2,5x se rychleji regenerujou. Bylo to 3x, ale Blizzard si řekl, ježiši Maria, ona by ta Lily mohla být hrozně OP a to nechceme mít OP malou pandu, tak to trošku nerfli, ale i tak je to prostě go to talent. A takové nějaké finty, já jsem z Lily fakt hrozně rád drzej, já běhám dopředu, prostě dávám tam ty blindy, prostě ještě když si dám ten blok na fast fleet, tak prostě běhám a mám někde, znáte to. Shrink je shrink, prostě používejte shrink samozřejmě na krylička a tak dále. Healing wardu dávejte když tak víc dozadu, protože teďka jí rozbije skoro všechno. Co se týče kvečka, když to pouze držíte, nemusíte to mačkat, tak Lily prostě bude házet furt, dokola, pořád, stále. Když držíte to kvečko, můžete používat vaše ostatní tam ability. Potom je další věc, taková finta s drakem, že když držíte alt a zmáčknete draka, tak ho automaticky dáte sobě. No a myslím si, že Lily je velice jednoduchá, teďka se začne být mnohem více hraná, je to určitě fantastický hrdina, když nemáte zrovna takovou nějakou náladu prostě hrát třeba Zeratula nebo Malfa nebo něco takového, prostě takový ty hrdinu, kterých musíte hodně klikat, vemte si malou drzou pandu a budete doopravdy spokojení. Tak a já si myslím, že tady tímhletím bychom mohli ukončit tady tohleto seznámení. Takže doufám, že se vám tady tahleta malá drzá panda bude hrozně líbit, tak jako se líbí mně. A užívejte den a já se s váma loučím. Johnu Prajurino. To jsem já. Čau čau lidičky.